Vítejte zpět ve světě Warhammeru 40 000. V dnešním videu se podíváme na jednu z nejradikálnějších kapitul vesmírných mariňáků, konkrétně na Černé templáře, v originále Black Templars, jejich historii, doktríny a výzbroj. Černí templáři jsou kapitola druhého zakládání a jejich mateřskou legií není nikdo jiný než legie imperiálních pěstí, v originále Imperial Fists. Na rozdíl od většiny kapitol nemají domovský svět a jejich hlavní velitelství se nalézá na palubě bitevní lodi třídy Gloriana jménem Eternal Crusader. Další zvláštností je to, že neuznávají Codex Astartes, což z nich dělá značně kontroverzní kapitulu. A kontroverze nekončí jenom tam, jsou proslulí svojí nenávistí vůči čemukoliv jen trochu nepřirozenému, mimozemštění, mutanti, psykeři. Všechno je v jejich očích nečisté a musí být odstraněno z povrchu galaxie. Jsou známy případy, že se otočili proti vlastním spojencům, pokud měli pochybnosti o jejich čistotě, nebo pokud aktivně používali bojové psykery. Z toho taktéž vyplývá, že sami nemají ve své kapitule žádné knihovníky, což je jeden z příkladů, kde se od kodexu odchylují. Jako jedni z mála kapitul jsou taktéž fanatickými vyznavači císaře, učení ekleziarchie a doslovné interpretace knihy Laetitia Divinitatis. I jejich chování na pojišti je důvodem k zamyšlení, kde některé kapituly, jako třeba salamandři, otevřeně chrání civilní populaci a jiné, jako například ultramariňáci, dávají civilistům čas na opuštění bojiště, ale nevěnují záchraně zdroje navíc. Templáři jsou vnímani jako bezcitní. Civilní oběti vidí jako nevyhnutelnost a moc si s nimi nelámou hlavu. Jsou i příklady, kdy aktivně použili civilní obyvatelstvo jako návnadu nebo živý štít. Pokud je celá planeta podezřelá z toho, že je nečistá v očích templářů, neštítí se toho vyhubit veškerou populaci planety do posledního člověka. A to se odráží i v jejich bojovém pokřiku, který zní žádné smilování, žádná lítost, žádný strach. Všechny tyto informace stačí k tomu, aby na ně padl stín pochybnosti a celá kapitula byla již několikrát inkvizicí vyšetřována pro podezření z hereze. Ale tato vyšetřování nikdy nedospěla k závěru, že by templáři pochybili. Avšak z inkvizičního hledáčku je to rozhodně nedostalo a oči nejvyšších vládců, které je neustále sledují. Historie této kapituly se začala psát ještě před horovou herezí. Po vítězství na Ulanoru předal císař velení nad velkou křížovou výpravou právě Horovi. On sám se odebral na Teru a legie imperiálních pěstí šla s ním jako ochránci Tery. Jejich úkolem bylo držet věčnou stráž nad domovským světem lidí a udělat z něj nedobytnou pevnost. Toto se ovšem nelíbilo části legie, které tento rozkaz nepřipadal jako privilegium, ale cítili se, že je císař připravil o čest bojovat po boku svých bratrů za slávu impéria. Do čela těchto nespokojenců se postavil Sigismund, první kapitán a pravá ruka primarchie Rogala Dorna. Postupem času hlasy volající po návratu k velké křížové výpravě sílily, ale na to nebyl čas. Předtím, než mohlo dojít k nějaké interní krizi, Horus spustil svůj velký plán. Veškeré spory šly stranou a bylo jasné, co je potřeba udělat. Společnými silami opevnit Teru, jak to jenom šlo, a čekat na příchod zrádců. Horova flotila našla z obránce v plné pohotovosti. Obléhání mohlo začít. V té chvíli, kdy se vlny zrádců tříštily o pečlivě zbudované opevnění, byl první kapitán Sigismund, který byl známý jako nejlepší šermíř galaxie, jmenován císařovým šampionem. Byla mu dána ta nejlepší zbroj a zbraně. Mimo jiné černý meč. Mocná relikvie neznámého původu. Takto vyzbrojen vyzval na duel více než 2 tucty šampionů chaosu a všechny je v čestném duelu zabil. V této tradici jeho následovníci pokračují dodnes, avšak ne s takto fenomenálními výsledky. Po porážce zrádců nastal další problém. Robert Gilliman, primarcha ultramariáků, sepsal Codex Astartes a požadoval po všech legích, aby ho následovali jako protiopatření v případě dalšího povstání. Rogal Dorn a jeho legie se postavila rezolutně proti tomuto návrhu. Z tohoto stanoviska polili až po útoku imperiálního námořnictva na loď Terrible Angel, patřící legii imperiálních pěstí.
Ve snaze zabránit další občanské válce se skřípením zubů Rogal Dorn na požadavek svého bratra nakonec přistoupil. Alegie byla rozdělena do 4 kapitul. Jednou z nich byli právě Černí templáři a do jejich čela se postavil právě Sigismund. Ti nejoddanější, nejradikálnější a nejfanatičtější členové imperiálních pěstí byli tvrdým jádrem této nové kapituly. Svoje zbroje přebarvili na černou barvu a za symbol si vybrali maltéský kříž jako připomínku válečníků z dob staré Terry a ukazatelem jejich hodností se stala právě barva jejich ramen. Toto radikální křídlo bralo zranění, které upoutalo císaře na zlatý trůn, jako svoji chybu. Jako pokání za toto selhání se rozhodli, že budou pokračovat v tom, co císař začal, a bez čekání se vydali navázat na velkou křížovou výpravu. Tato věčná křížová výprava, v originále Eternal Crusade, trvá prakticky bez přestání 10 000 let a za tu dobu se kapitula dostala do nesčetných šarvátek i velkých kampaní a jelikož je zvykem, že každý nový nejvyšší maršál vyhlásí po svém jmenování novou křížovou výpravu, seznam míst, kde byly nasazeni, je velice široký a s každým tisíciletím stále roste. Největšího vyhlasu templáři dosáhli v průběhu třetí války o Armagedon, kdy se postavili gigantickému orčímu vágu, který nevedl nikdo jiný než legendární orčí náčelník Gaskul Mac-Urk Thraka. V této válce se naplno ukázala jejich vytrvalost, odvaha, ochota bojovat, i když jsou všechny karty osudu v jejich neprospěch. Zároveň ale ukázali svou bezcitnost a bezohlednost k jednotkám imperiální gardy a civilní populaci. Templáři se mimo jiné angažovali v hrdinské obraně planety Kadia, když byla v obležení a padla na plenitele. Po Gilmanově návratu byli Černí templáři notně posílení dávkou primaris mariňáků, nových válečníků, vylepšených právě na Gilmanův rozkaz. Jakž s podivem, jak dobře tyto nováčky přijali. Na jakýkoliv odpočinek nebyl čas, protože kapitula stanula před novým úkolem – ochránit chrámové světy lidí. K tomu být na tolika místech najednou Černým templářům dopomáhá to, že jejich organizace není tak úplně svázána s Kodexem Astartes. Standardní kapitula má dle pravidel 1000 mužů rozdělených do 10 rod po 100 mužích. Templáři se tohoto rozdělení ani vyžadovaného počtu nedrží. Jejich jednotky jsou rozděleny křížových výprav. Tyto formace mohou mít od stovky mužů až po několik tisíc. Protože jednotlivé křížové výpravy mají značnou autonomii a pokrývají velké množství galaxie, je jen velice těžké znát přesný počet mužů, kteří v tu danou chvíli slouží. Nic tomu neusnadňuje to, že jejich počet se neustále zmenšuje v důsledku nepřetržitých bojů a zase zvětšuje díky vysokému počtu rekrutů a unikátnímu náborovému systému, o kterém si něco povíme později. Odhaduje se, že v současnou chvíli je počet členů Černých templářů zhruba okolo 6000, ale nikdo kromě nejvyššího maršála nezná přesná čísla. Obvykle je, že se v jeden daný moment po galaxii pohybují 3 křížové výpravy Černých templářů, ale toto číslo se může zvětšovat nebo zmenšovat dle potřeby. Suverénním rekordem je ale 14 křížových výprav v jednu chvíli, co se stalo v průběhu incidentu zvaného Zrada Dalmarku. Kde většina ostatních kapitul má svůj domovský svět, z něj získává rekruty, zásoby a používá k výcviku, templáři si takový luxus nemohou dovolit. Místo toho stavejí na všech světech, které dobudou menší, ale neméně impozantní pevnosti. Jejich role jsou různé. Některé slouží jako zásobovací logistická depa, jinde jako servisní stanice pro jejich stroje a vybavení a samozřejmě na těch nejtvrdších světech jako náborová centra. Podle důležitosti mohou být malou nebo minimální posádku. Pokud je povinnost zavede příliš daleko, často se stává, že je pevnost zcela opuštěna. Ale pokud je křížová výprava zavede zpět do sektoru, rázně se vypořádají s kýmkoliv, kdo se v jejich nepřítomnosti zabydlel v oné pevnosti. O koordinaci jednotlivých křížových výprav se stará nejvyšší maršál, který, jak již bylo dříve řečeno, cestuje na palubě lodi Eternal Crusader mezi jednotlivými křížovými výpravami. Tato loď je zároveň velitelským stanovištěm, hlavním relikviářem a archivem celé kapituly.
Díky své nenávistí k většině psykerů je vedení záznamů v rukou armády úředníků a zapisovatelů, kteří tvoří značnou část posádky. Jestli oni knihovníky někdy rekrutovali nebo se jich nějakým způsobem zbavili, se neví. Ale právě díky jejich absenci je velká část počátku Černých templářů zahalena tajemstvím a záznamy, které by do těch událostí vnesly světlo, chybí. Nyní se podíváme na to, jak Černí templáři do svých řad získávají nováčky. Každý svět, na kterém stojí jedna z jejich pevností, je otevřen pro místní obyvatele, kteří si myslí, že mají na to stát se Černým templářem. Výběr je tvrdý a drtivá většina neuspěje. Pustým sítem projdou jen ti nejsilnější, nejchytřejší a nejoddanější, kteří jsou jmenováni do hodnosti neofita. Následně je jim operován genetický štěp a další operace, které je promění v plnohodnotné mariňáky. Mezi operacemi a genetickými úpravami jsou učení boji, taktice i náboženství. V momentě, kdy počet připravených uchazečů jsou zhruba 200 a jsou odsouhlaseni jak kastelánem velícím pevnosti, tak kaplanem a lékárníkem, jsou odesláni k nejbližší flotile, kde ale ten pravý test teprve začne. Nečeká je vřelé přijetí, ale ty nejtvrdší zkoušky a úkoly, které si dovedou představit. Jejich účelem je otestovat neofity na hranici jejich schopností a oddělit ty, kdo mají na to stát se v budoucnu plnohodnotnými členy. Tyto zkoušky bedlivě sledují zasvěcení bratři, kteří si z nováčků pečlivě vybírají. To proto, že proti ostatním kapitulám, kde jsou nováčci vzděláváni společně v průzkumných četách pod vedením staršího seržanta, u Černých templářů je využit mnohem osobnější a archaičtější způsob výcviku. Sledující bratři mají možnost, pokud je nějaký neofit zaujme, ho přijmout za svého učně. Pokud takový výběr proběhne, zasvěcený bratr složí přísahu, že svého učně připraví na plnohodnotné členství v bratrstvu, že ho naučí historii kapituly, veškerému učení válečnému i učení císařovu. Neofit na oplátku přísahá svému učiteli věrnost a zavazuje se k tomu nikdy neposkvrnit jeho jméno. Tím se stává jeho učněm a zároveň služebníkem, který se stará o denní potřeby svého mentora. Celý tento učební proces probíhá pod bedlivým dozorem kaplanů, kteří se starají o výuku historie a zároveň dávají pozor pro případ, že by víra některého z neofitů začala kolísat. Je běžnou praxí, že neofiti doprovázejí svoje učitele do bitvy a bojují po jejich boku. Sice to je větší riziko pro cvičence, ale nespornou výhodou je to, že se přiučí přímo od starších bratrů a mají mnohem větší bojovou zdatnost než nováčci jiných kapitul. Toto pouto mezi žákem a mentorem je velmi silné. V případě, že neofit v bitvě padne, jeho mentor přísahá, že jeho smrt pomstí. V opačném případě, že zasvěcený bratr padne a jeho neofit přežije bitvu, je nepsaným pravidlem, že jiný templář převezme výcvik, ale stejně jako v prvním výběru, je to zcela dobrovolné. O tom, zdali je výcvik ukončen a neofit připraven na to stát se plnohodnotným členem, zcela rozhoduje jeho mentor. Pokud uzná, že už ho nemá co naučit, je připraven rituál a složena přísaha. Tímto krokem přichází taktéž privilegium vlastní energozbroje v originále Power Armor. Od této chvíle je neofit plnohodnotným členem Černých templářů a má právo na to přijmout nového neofita jako svého učně, ale obecně tato zodpovědnost padá na ramena starších bratrů. Tímto způsobem je zajištěno přímé předání zkušeností nováčkům. Díky tomuto komplexnímu a náročnému bojovému výcviku jsou čety templářů velice flexibilní, ovládají mnoho standardních i speciálních zbraní a jsou schopni se přizpůsobit jakékoliv situaci, ačkoliv zbraně pro boj zblízka jsou ve veliké oblibě. Templáři taktéž z neofitů organizují průzkumné oddíly, které se starají o plnění kritických úkolů, sabotáže a infiltraci hluboko za nepřátelskou linií. Být vybrán do takového oddílu se bere jako ta největší pocta a vypovídá o mimořádných schopnostech těchto nováčků. Dále se podíváme na to, jaká je jejich hlavní bojová doktrína. Ta je velice podobná tomu, jakým způsobem byli vesmírní mariňáci nasazováni v době Velké křížové výpravy. Po intenzivním bombardování je na kritická místa vysazena první vlna. Preferovaný výsadek je buď pomocí drop podů, což jsou v podstatě unikové moduly, velké zhruba pro jednu četu.
Na rozdíl od unikových modulů, droppody mají přídavný pancíř, autonomní palubní zbraň a jsou určeny k schozu přímo do bojové zóny. Tento způsob dopravy na bojiště je však smrtící pro kohokoliv, kdo na sobě nemá energozbroj. Dalším způsobem je přeprava pomocí bitevníků třídy Thunderhawk. Tato těžká letadla, schopná letu jak v atmosféře, tak ve vaku, jsou těžce vyzbrojená a schopná nést až 30 mariňáků. V případě, že odpor není zlomen první vlnou výsadku, jsou do bojové zóny vysazeny těžší zbraně a vozidla, avšak po vzoru svého zakladatele prvního kapitána Sigismunda všichni templáři preferují boj zblízka. Vzhledem k jejich fanatické víře v císaře nemají ve svých řadách žádné psykery a jsou velice netolerantní ke spojencům, kteří jejich schopnosti využívají. Jedinou výjimkou jsou šedí rytíři v originále Grey Knights, které považují za nezlomné služebníky císaře a vzhledem k tomu, že po 10 000 let ani jeden z nich nezradil, v ně mají naprostou důvěru. Výzbroj využívají vesměs standardní, jakou bychom mohli od mariňáků očekávat, a nejpoužívanější zbraní je samozřejmě věrný a spolehlivý bolter. Vozový park černých templářů je podobně standardní až na jednu podstatnou výjimku, kterou od nich postupem času převzali i ostatní kapituly. Konkrétně se jedná o těžký tank 3D Landrider v modifikaci zvané Crusader. Tato modifikace odstranila velké baterie a generátor, který v sobě vozí verze Godhammer a využívá tento prostor k rozšíření transportní kapacity. Tím se z tohoto vozidla stává těžký bojový transportér, schopný dopravit důležité jednotky přímo na bojovou linii v relativním bezpečí. Dvojitý těžký bolter byl nahrazen potentnější věží, která je osazena dvojitým rotačním kulometem zvaným Assault Cannon, a boční zbraňové nosiče mají po obou stranách tzv. Hurricane Bolter, což je v podstatě šestice spřežených bolterů nabíjených z nábojového pásu. Tato zbraň se sice obvykle využívá u stíhacích letadel, ale tento stroj se ukázal jako nesmírně efektivní proti pěchotě a je v omezené míře nasazován do výzbroje mnoha dalších kapitul. Mimo boj je život černých templářů v zásadě skromný. Svůj čas tráví cvičením, studiem, modlitbami a účastí na rituálech. Pokud zasvěcený bratr má na starosti výcvik neofita, tak se věnuje převážně právě jemu. Jejich život je velice podobný životu mnichů řeholních řádů, aby se očistili v očích císaře. Jejich pověstná nenávist ke všemu abnormálnímu není tak široká, jak by si jeden mohl myslet, a i oni dělají výjimky. Například astropatové jsou vnímáni jako svatí učenci, kteří komunikují s císařem, a navigátoři se těší veliké úctě, protože jsou schopni bezpečně provést loď takovým místem, jako je Warp. V případě, že budou černí templáři nasazeni do zóny, kde jejich spojenci aktivně využívají psykery, například knihovnici ostatních kapitul, je čeká před tímto výsadkem dlouhá mentální příprava. Ale právě pokud se zčista jasna ocitnou po boku psykera bez této přípravy, tak jejich vznětlivá povaha spojená s fanatickou vírou v císaře může mít fatální následky. Jednou zvláštností je to, že si s oblibou k zápěstí připínají náramek, který je pevně spojen s jejich zbraní řetězem. Říká se tomu oko v oddanosti a pokud zasvěcený bratr před bitvou přijme tuto přísahu, nesmí ho z ruky sundat do té doby, než je dosaženo vítězství. Zajímavé je to, že tento zvyk byl přebrán od zrácovské legie požíračů světů, v originále World Eaters, a ano, anglicky to zní lépe. Z dob velké křížové výpravy, kdy byli ještě loajální. Tato přísaha se dá vzít ještě o kus dál a složit přísahu horlivosti. V tom případě je řetěz přímo přivařen ke zbroji a templář nesmí tu zbraň odložit po zbytek svých dní. Pokud by tak udělal, je to vnímáno jako veliká hanba a tak musí svoji rukavici nosit, i když na sobě nemá zbytek zbroje. Hodnosti v rámci černých templářů jsou v zásadě jednoduché. Velení celé kapituly spočívá v rukou nejvyššího maršála, který putuje od jedné křížové výpravy k druhé a koordinuje celkový bojový plán. Velení jednotlivým flotilám spadá do kompetence maršálů. Tito velitelé jsou ve své funkci podobní velmistrům jiných kapitul, avšak na rozdíl od nich se zodpovídají nejvyššímu maršálovi. Jedná se o prvotřídní bojovníky a strategy. Na pozici maršála se dostávají jen ti nejlepší a vzhledem k široké členské základně je zdravým předpokladem, že maršál předčí velkou část dříve zmíněných velmistrů.
hodnost zcela speciální, která nemá u ostatních obdobu, je kastelán. Část této funkce by se dala přirovnat ke kapitánům jiných kapitul, totiž jejich hlavní náplní je velení rotám vesmírných mariňáků přímo na bojišti. Ale taktéž zodpovídají za funkci pevností, které jsou pro kapitulu zásobovací a náborová centra. Z tohoto si můžete udělat představu, že těchto velících důstojníků mají templáři opravdu hodně. Pod nimi je Bratrstvo meče, v originále Sword Brethren. Jedná se o elitní jednotky zaměřené pro boj zblízka a být členem se považuje za velikou čest. Do rukou se jim dostávají jenom ty nejlepší zbraně a zbroje. Předtím, než se ale můžete stát jedním z nich, je tady hodnost zasvěcených. Toto je běžná řadová hodnost, kam spadá drtivá většina kapituly. A na pomyslné nejspodnější příčce jejich hierarchie jsou neofiti, kteří stále prochází výcvikem. Stranou stojí všudy přítomní kaplani, kteří se starají o morální zdraví svých bratrů a probouzí v nich ten pravý bojový zápal. Stejně jako u kastelánů, i tato hodnost je široce rozšířena, protože každá templářská pevnost má přiděleného kaplana. Další stranou stojící hodnost je císařův šampion. Je zvykem, že po vzoru obléhání imperiálního paláce na Terře je večer před bitvou kaplany vybrán jeden z bratrů, který se tímto šampionem stane. Ale samozřejmě nejde jenom tak někoho vybrat. Bratři, kteří o tuto poctu mají zájem, musí večer strávit v modlitbách. Ten, komu je v tomto stavu vyjevena vize, se obrátí na kaplany a ti vyslechnou jeho zpověď. Pokud je vize pravdivá, je tento bratr jmenován císařovým šampionem, jsou vykonány svaté rituály a je mu dána ta nejlepší zbraň a zbroj. Konkrétně se jedná o černý meč a zbroj víry, které jsou právě pro tuto příležitost připraveny. Tento válečník naplněný císařovou vůlí má jeden zásadní úkol. Vyhledat na bojišti šampiony nepřítele a porazit je v souboji, stejně tak, jako to během obléhání udělal právě první kapitán Sigismund. Je ale nutno říct, že tato hodnost není doživotní. Samozřejmě, že pokud šampion v boji padne, tak je. Ale v případě, že boj přežije, tak to, co se bude dít dál, je rozdílné od roty k rotě. Někde je šampion jmenován na jednu bitvu, jinde na celou kampaň, a nebo třeba do doby, než se jeho vize vyplní. V tuto chvíli Černé templáře vede nejvyšší maršál Helbrecht, který se ujal velení během třetí války o Armagedon. Díky jeho taktické genialitě a tvrdosti, se kterou při bojích postupoval, získal jak on, tak i jeho kapitula značnou prestiž po celém impériu. Naposledy byl spatřen, jak společně s legendárním komisařem Sebastianem Jarikem pronásleduje loď Pestie z Armagedonu, kdo není nikdo jiný než orčí náčelník Gaskul Traka. Další významnou osobností je kaplan Grimaldus, který je stělesněním houževnatosti a ohrlivosti templářům tak vlastní. Při obraně nejstaršího chrámu na planetě Armagedon ho bránil tak neochvějně, že útočníkům nezbylo nic, než mu celý chrám svrhnout na hlavu. A ani to však nestačilo na to ho zastavit a kolaps této masivní budovy přežil prakticky bez škrábnutí. Mezi dalšího heroické činy patří například obrana Mannheimu a průsmyku, kde stanul po boku nebeských lvů v originále Celestial Lions, hrstka odvážných proti nekonečným hordám orků. A i když byly všechny okolnosti proti ním, dokázali dosáhnout vítězství. Za všechny tyto činy byl oficiálně vyznamenán titulem Hrdina Úl Hell's Reach a jeho jméno má v záznamech kapituly Černých templářů čestné místo. Za zmínku stojí taktéž maršál Marius Amalrich, který velel křížové výpravě odkloněné od hlavní flotily, protože planeta Kádie potřebovala pomoc v době, kdy se Abaddon Plnitel pokoušel zničit poslední nekronní pylony držící oko teroru pod kontrolou. Jeho jméno je neochvějně spjato s událostmi, které vedly k zmrtvým vstání primarchy ultramarňáků Robute Gillimena a myslím, že ve světle současných událostí o něm ještě hodně uslyšíme. Ale jakou Černým templářům galaxie chystá budoucnost? Jaké další hrozby vyzvou tito rytíři daleké budoucnosti na souboj a které šampiony chaosu se jim podaří zničit? To všechno může ukázat jedině čas. S tím vám děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy příště.